Vítejte zpátky u Herobrine TV. Většina lidí neví, kde začal příběh o Herobrinovi, a tak pojďme se dnes podívat na původní legendu o Herobrinovi, nebo aspoň to, co se většinou označuje za původní creepypastu, původní příběh o setkání s Herobrinem. Tenhle ten obrázek. Pojďme si ho přečíst. Nedávno jsem se spawnul v novém singleplayer světě v Minecraftu. Všechno bylo normální, zatímco jsem začal kácet stromy a udělal jsem si crafting table. Všiml jsem si ale, že se něco hýbe v husté mlze. Mám hodně slabý počítač, takže hraju na tajný render distance. Myslel jsem si, že to byla kráva, a tak jsem jí pronásledoval, abych získal nějakou kůži na brnění. Jenomže to kráva nebyla. Z mlhy se na mě dívala nějaká postava s defaultním skinem a její oči byly prázdné. Neviděl jsem nad ní žádné jméno a pro jistotu jsem dvakrát zkontroloval, že nejsem v multiplayeru. Ta postava tam nezůstala stát dlouho. Podívala se na mě a rychle odběhla do mlhy. Ze zvědavosti jsem ji pronásledoval, ale byla pryč. Pokračoval jsem s hraním a nevěděl, co si o tom mám myslet. Jak jsem prozkoumával svůj svět, začal jsem si všímat zvláštních věcí, které bych nečekal od náhodného generátoru hry. Tunely ve skalách, široké a vysoké dva bloky, malé písečné pyramidy v oceánu a stromy se všemi listy otrhanými. Každou chvíli jsem měl pocit, že vidím toho druhého hráče v mlze, ale nikdy jsem na něj neviděl tak dobře. Když jsem měl pocit, že ho vidím, zvýšil jsem render distance na far. Ale nikde nebyl. Uložil jsem tu mapu a šel na fórum, abych se zeptal, jestli toho pseudohráče neviděl i někdo jiný. Ale nikdo ho neviděl. Vytvořil jsem tedy vlastní vlákno, ve kterém jsem popsal tu postavu a ptal jsem se, jestli se někomu stalo něco podobného. Můj post ale byl smazán během 5 minut od vydání. Zkusil jsem to znovu, ale bylo to smazáno ještě rychleji. Dostal jsem PM od uživatele jménem Herobrine, která obsahovala jedno slovo. Stop. Když jsem se podíval na Herobrinův profil, fórum vyhodilo error 404. Dostal jsem e-mail od jiného uživatele. Tvrdil, že moderátoři můžou číst uživatelské zprávy a proto je bezpečnější používat e-mail. Popsal, že tu záhadnou postavu viděl taky a že je částí malé skupiny hráčů, kteří ji také viděli. Na jejich světech byla taky spousta struktur, které rozhodně nevytvořil generátor, ale hráč. A popisovali jejich záhadného hráče jako postavu bez očí. Uběhl asi měsíc, než jsem se s ním znovu zkontaktoval. Někteří z těch, co se s danou postavou setkali, začali pátrat po významu jména Herobrine a zjistili, že to bylo jméno často používané jedním švédským hráčem. Po chvíli pátrání se ukázalo, že šlo o bratra Noče, tvůrce Minecraftu. Já osobně jsem napsal Nočovi e-mail a zeptal se ho, jestli má bratra. Trvalo mu to dlouho, ale nakonec odepsal velmi krátkou zprávou. Měl jsem, ale už není mezi námi. Noč. Neviděl jsem tu záhadnou postavu od našeho prvního setkání a nevšiml jsem si žádných změn na mých dalších světech. Povedlo se mi zmáčknout print screen, když jsem ho viděl poprvé. Tohle je můj jediný důkaz o jeho existenci. Dobře, pojďme se podívat na ten obrázek a trošku si to nazoomovat, ať vidíme přesně, o čem mluví. Ano, tady to je. Takže tady to všechno začalo. Postava s bílýma očima, co se skrývá v mlze. Pyramidy, tunely, stromy, to jsou věci, které se vždycky spojují s Herobrinem, víceméně od doby, kdy tenhle ten článek začal kolovat po internetu. Když se nad tím zamyslíte, pyramidy se možná můžou vygenerovat sami od sebe. Pravděpodobně se to nestává až tak často a je to hodně vzácná věc. To je ta nejmíň záhadná věc ze všech. Stromy bez listí, někdo možná říká, že by to mohlo být tím, že někde byl požár a zůstalo jenom pár kusů dřeva, což je teoreticky možné, ale nezhořela by snad většina kmenů stromů taky? No a konečně tunely. 2x2 tunely v Minecraftu. To už je věc, která se vyvrací těžko. Pokud je tenhle ten příběh pravda, opravdu se na jeho světě dělo něco hodně zvláštního. To, co je ještě zvláštnější, je to, co se potom dělo na fóru. Záhadný účet se jménem Herobrine a potom někteří další svědci. Nikdy jsme neslyšeli až tak moc informací od těchto dalších svědků, ani nevíme, jaká byla jejich uživatelská jména, to znamená, že nemáme nic, co bychom mohli považovat za důkaz. Myslím si, že pokud budeme mluvit o Herobrinovi, tak si můžeme na rovinu říct, že Herobrine není hacker, že Herobrine není duch, který posedl hru, protože to by bylo hloupý. Možná si říkáte, proč to nemůže být hacker, třeba se hacknul k někomu na svět. No, víte, ať už je tohleto možný nebo ne. Tohle se odehrávalo v době, kdy multiplayer byl něco úplně jinýho než je dnes a singleplayer byl kompletně oddělený od multiplayeru, nemohli jste ani otevřít svůj svět na LAN. A z toho důvodu, pokud tenhle ten Herobrine je pravdivý, tak pravděpodobně byl součástí Minecraftu. Byl naprogramovanou součástí, která tam byla na to, aby vyděsila hráče. Další věc je ta zmínka toho, že Herobrine je bratr Noče.
to implikuje, že by Noč měl bratra, který potom nějak umřel a posedl hru, a nebo že Noč z nějakého důvodu vzdává hold svýmu mrtvýmu bratrovi tím, že maže příspěvky od lidí na fóru a dává zvláštní postavy do svojí hry. Nezní vám to jako kompletní výmysl? Já chápu, že to je hodně rozšířená věc v rámci komunity Minecraftu, že Herobrine bratr Noče, ale pojďme si přečíst tenhle ten tweet od Noče samotného. Jak vidíte, Noč to sám vyvrátil. Většina lidí si myslí, že tohle je nějaký způsob, jakým se nás Noč snaží zmást, aby Herobrin zůstal v zapomnění a aby mu nikdo nevěřil. Proč by to ale dělal? Dejme tomu, že nás Noč chce zmást tím, že říká, že Herobrin neexistuje. Tomu bych možná ještě dokázal uvěřit, ale to, že by lhal ohledně svého bratra, tomu se mi opravdu nechce věřit. Pokud je Herobrin opravdu ve hře, nebo pokud byl ve hře, co když ho do hry nepřidal Noč? Co když ho do hry přidal nějaký jiný zaměstnanec? Je přece celkem normální věc, co se občas stává, že zaměstnanci přidávají do her vlastní secrety, vlastní easter eggy, které jsou většinou potom hned odstraněny, potom co se o tom dozví jejich zaměstnavatel. Co když Herobrin není skutečný v očích Noče, protože to není věc, kterou do hry přidal on? Teoretizovat o tomhletom tweetu a o tom, že Herobrin je bratr Noče, bychom mohli opravdu dlouho, ale pojďme pokračovat. Doteď jsme se bavili jenom o textu, ale pojďme se podívat na ten obrázek. Jak vidíte, je to screen z Minecraftu Alpha verze 1.0.16.0.2. V popředí je slepice, což byla věc, kterou později začali všichni hráči taky spojovat s Herobrinem. V pozadí máme hory, máme tam stromy, máme mlhu, no a samozřejmě vedle hory, v mlze, zvláštní postava s bílýma očima. Díky tomu, že kvalita toho screenu je tak nízká, nemůžeme úplně na 100% říct, jestli je to fake nebo ne. Rozhodně by tenhle ten screen mohl být fake. Neříkám, že to je 100% pravda, protože tenhle ten screen by bylo nafejkovat poměrně jednoduché. Ale zároveň nemůžeme to říct s jistotou, protože je to jenom odhad. Takže tenhle ten screen dokáže působit důvěryhodně. Ale je ještě jedna věc v textu, která mě celkem zaujala. A to, že nikdy autor tohohle toho textu přímo neřekl, že ta postava, se kterou se setkal ve svojí hře, je Herobrin. Jediné, co o Herobrinovi řekl, je, že to je uživatel na Minecraft fóru a že to je Nočův bratr. Ale nikdy neřekl, že ta postava samotná je Herobrin, jenom že ta postava tam je a že je nějakým způsobem pravděpodobně spojená s Herobrinem vzhledem k tomu, že od něho dostal zprávu na fóru. Nevím, co to úplně implikuje, každopádně teoretizování ohledně tohodle toho už nechám na vás v komentářích. V původní verzi tohoto videa jsem zmiňoval i, že proběhly nějaké změny na Minecraft Wiki, které říkali, že Herobrin bude přidán do Minecraftu ve verzi 1.3 a to pravděpodobně byl jenom troll. Rozhodně bych tomu neříkal důkaz, tenkrát, když jsem dělal původní verzi toho videa, tak jsem to bral hodně vážně, ale teď, když se na to podívám, tak mi dochází, že to mohlo být cokoliv a nedokazuje to vůbec nic. Každopádně ano. Dnes jsme si popsali přesně, odkud pochází příběh o Herobrinovi a pobavili jsme se o důkazech v tom textu a věcech, které úplně nesedí. Co si o tom myslíte vy? To by mě opravdu zajímalo, můžete to napsat do komentářů. Děkuju vám za sledování a uvidíme se příště. Já už to nevydržím!